přesné příčině vzniku požáru. Při požáru přišel o život jeden zaměstnanec. Dnes podlehl těžkým zraněním i hasič, který při požáru zasahoval. Patřil k jednotce v pražském Radotíně. I když zemřel, zachrání další životy. Jeho rodina údajně souhlasila s tím, aby jeho orgány byly poskytnuty k transplantaci. Začal bych tím, že bych projevil lítost nad tím, co se vlastně stalo. Hasičům se podařilo dostat oheň pod kontrolu ve 3 hodiny odpoledne, to znamená 36 hodin po začátku zásahu. Proč začalo hořet, není stále jasné. Vyšetřovatelé se do budovy dostali až dnes. Nastoupila vyšetřovací skupina, jak se týká elektro nebo různých vzduchotechnických zařízení, prostě to, co je potřeba vzhledem k tomu. Čítám jakési skutečnosti náhodě, čas od času se stane, že někde vznikne velký požár, bohužel zrovna naši obec a tuto továrnu, což nikdo z nás neumí ovlivnit. Zásah trval hasičům tak dlouho právě kvůli špatnému stavu budovy. Statici hasičům nedoporučili do hořící lokom vyvejít. V těm hodnictvům většinou jsme se dostávali pomocí veškové techniky a docházeli k zabírání zbytku střech. Teďka bude předaná majiteli a stavební úřadu, který rozhodne, jestli udělá takové věci. Když začalo hořet, byli uvnitř 4 zaměstnanci. Všem se údajně podařilo včas utéct. Jeden se ale